Já ti tu vidličku píknu někam, víš? Víš tam? Do toho. Liguere! Starý děda, co uhoří. Liguere! Kurva, ty prodláváš voleje, nebo co? Kde to bere? Ty tam musíš mít nějakou šachtu. Ty tam musíš mít nějakou šachtu, na závoje. Ukáž, co to máš? No dávaj, vole. Ne, pojď. No počkej trochu, mě tam taky nejde. Nechala jsem tě ale Hej, trochu. co to máš? Já? Volej. To? A Volej. ti, Kde jsou? Volej, vole. já ti zítra nalepím zuby. Ne, nenalepíš Aby mě se nic. mohla smít jak já pes. Mě to úplně Ty jsi mohla jak čarodějnice. A děně pokoj, budu líbat tebe, Jenom vole. to pomyklovat, já už tady vidím. Ty šulíne, vole, až ti oblepí se to lepidlo, to budeš ty čure mrde, vole. Vyser se na moje zuby, jo. Bezubá bába. No tak. Bezubá bába. Mě chybí jich pár, ale mám. No jde, vole. A když se směju, My se dovedeme pohádat kvůli zubům. když se směju hezky, vole, ti to nenatáčí, ti říkám šulda, a vole. pomech zvěl. A když se směju hezky, tak to ani není vidět. Nesmí moc se křenit. Ty se nesměj, vole, nebo ti takovou trefí. Máš do té šiše kožené. Hej, co? A co mám dělat? Jano, tebe varuju. Na cestu, Danielo? Šup, Co? ale ještě jednou takový smích na tetku. Varuj dušu. Budeš pro A ty Ole. nečum, vole. Co to je? Co to je? No vyhrožuju Danieli, tobě ne, vole. Ty už jsi moc na mě starý. Jdeme. Další nevěsta. Já nic neříkám. Co děláš, vole? A zkoušíme, jak to funguje. Funguje to dobře. Jestli to chudne Peťo, nebo to... Takový tělo. To je ser, jo? Vyfoť nás, ne? Ne, on točí, víš? Zazub se pořádně. Francis, miláčku. Než mám je do obrazu. Než mám je do obrazu. Nech to, dobrý. Mám mě do obrazu. Neroci, ahoj. Čau. Nech to. Liguere. Se dovíš, že má nějakou rovnou věž, nebo co, nechodí pro lidi. Jana má co? Porovnou věž, nebo co? Rovnou věž, nebo co, já nevím. Vyfutáš, volej. Ještě tato mě Do hlavy, vole. a i volej budeš nastat. Nebudu. Budeš ho Chceš prodávat? olej? To není No olej. jedině, že byste si udělali praženicu, protože vypouštím vodány. Tam na vrchu. Nebo půjdeme Šulíne, šulíne. 5. Co 5 sáčků mám plných gamplů namrazených, ale jenom praváků. No, když tady nebyl, tak nečum. A ty to nejeď, ty to vypni, nebo ti střínu, Peťo. Ty kurva, jak nadáš na internet, Kurva, je tak ti to ale když jsi tam rozšlapu. tolikrát už, Blaže, jo. jsi tam tolikrát na internetu, že už to už je jedno. A když do prdele, to dělá, Ale to jsi dělá tam, volom tady však ten, jo, ale jsi tam pražák už. posranej. Ale už jsi tam tolikrát, Ona tam dává, už jsi tam tolikrát, že Samson. jsi tam tolikrát. já mu dám do toho báchora, hned, kurva. Vyžeranýho. Ty máma, kolik máš těch dětí? 7, 9? Špatně pravdy. 7-9. Vážil, vždycky večer dojdem. Řekni, kolik jich máš. On to neví. My vždycky večer dojdem, spočítáme to asi 4 nebo lepší vylí. No ty mám 4. Když ten borec už šel. 1, 2, 3, 4. To je aspoň 6. No tak teď tam máme známy, tak teď je tam 8. Ježišma, tak já jsem si myslel, že jsou všechny tvoje. To by mohl bagrovat tady v noci, aby na to viděl. Co v noci? Furt tam je. Furt tady v neděli sobotu. Ty vole, že Já jsem byl byl... Však měli dělat. Už tady nemluvím, Počkej, tak mě nech napít. Když jsme spolu dělali Já to vím. nějakou dobu, tak to vím. Ach jo.
Ty čo, běž do prdele, mu ti ty fosa vošklu, mu ti kurva jedna. Mu to nejde chytno, on to mal krát. Vždycka jdem, nebo co? Dneska to ještě musím... Ne, já jdu zaplatit. Já piju mojito. Komu říkáš děcko? Já ti dám to bylo pěkný problém, ne? Třeba. Ty. Já ti dám mojito. No nemůžeš, to být byl blbý. Já bych sraz, no nemůžeš, žádný mojito. Jenom si to napiš na papír. Mám já aj tak dávám vidličku.